Tak, dobrý večer, dobré odpoledne, podle toho, kdy se na nás díváte. Vítám Karla Růžičku. Dobrý den. A je tady další díl vašeho, doufejme, nekonečného seriálu Co si přečtete v Halo novinách. Neboť, jak říká kolega jeden náš, zázraky se nedějí v Lurdech, ale v ulici politických vězňů, neboť každý den, kromě neděle, vycházejí Halo noviny. Tak já děkuji Milanovi Rokitkovi za úvod krásný a koukáme se, co teda středa 7. dubna 2010 přinese na papíru pod hlavičkou Český levicový deník Halo noviny. Otvírák jasný, z Prahy se stane nedobytná pevnost, neboť ve středu odpoledne dorazí do Prahy ruský prezident Medveděv a ve čtvrtek dopoledne americký prezident Barack Obama, aby se zde sešli a Praha bude obšancovaná. 5 000 policistů postílí pražské stavy policejní. Bude to stát asi 40-50 milionů, především na platech. Dalších asi 10 milionů budou provozní náklady této akce, která vlastně skončí. Medveděv odlétá ve čtvrtek odpoledne. Barack Obama ještě si pospí a v pátek ráno odletí po té, co ještě předtím po večeří ve čtvrtek asi s 11 představiteli středo- a východoevropských zemí. Jo, to jsou ti prezidentíci, co si udělali čas tedy v tom svém nabitém programu. No, jejich předchůdci se scházeli v Moskvě, oni se schází v Praze. Matka měst. Pravá matka měst. Ale říkám, Karle, aby se člověk bál na ulici v Praze strčit ruku do kapsy pro kapesník, aby ho někdo nezastřelil, že jo? Tak zase tak žavý to nebude. Nejsme v Bagdádu, nebo jak jsme se teda mohli dnes podívat na video mnozí, kde teda je pravda, že posádka amerického vrtulníku skutečně dosti bez výstrahy tam si zastřílela na několik civilistů, dokonce na dva novináře agentury Reuters. Bez vyzvání, bez varování a tam skutečně asi, sice ne, že by to bylo asi, že by to byla nějaká velká radost pro samotné střelce, ale s takovým způsobem se nelze divit, že v Afghánistánu a v Iráku je tolik mrtvých civilů, jestliže se tímto způsobem bojuje a jenom na základě podezření, že tamhle je 5 chlápků, tak mezi nich pustíme nějaké olovo, tak se to asi nevyhraje. Tak asi euroatlantická civilizace nezabuduje. Tak to ne, takže prosíme, žádáme všechny americké přátele i ruské přátele, kteří sem přijedou chránit svoje hlavy státu. Prosím vás, v klidu, v pohodě. Češi jsou národ holubičí, tady nic nehrozí a když někdo strčí ruku do kapsy, chce kapesník, nevytahuje pistoli. Takže doufám, že přítel Barack Obama, můj přítel na Facebooku, sleduje a dá pokyny skutečně. Chovejte se, přátelé, civilizovaně. No, podle šéfa českých policistů prý bude Praha nejbezpečnější místo na světě. Zítra, no, pozítří. Jak se to vezme, no? Tak uvidíme, jak se to vezme, co na to řeknou třeba různí chmatáci a zloději a loupežníci, jestli teda někde bude vidět ten úbytek 5 000 policistů v České republice. K tomu, jak jsi se obracel teda na americké a ruské přátele, dnes však je celosvětově významnější kvůli tomu, že Barack Obama představil svoji strategii další jaderné politiky, kde tedy nepředpokládá použití jaderné zbraně jako první vůči s dalším signatářům smlouvy o omezení zbrojení. Samozřejmě ani proti dalším státům, které by třeba použili i bakteriologické nebo chemické zbraně nebo kybernetický útok. Možná chtěl by to srovnat tuto strategii s textem podobné strategie ruské, myslím, která vyšla asi loni na podzim, kde také se ruské straně, kde si ruská strana vyměňuje možnost zaútočit jadernou zbraní jako první v případě ohrožení základních funkcí nebo základní existence státu. Čili zdá se, že tyto dvě mocnosti zvolily poměrně blízkou strategii.
Někteří se možná na to dívají skrz prsty na celou smlouvu o omezení jaderných nosičů, ale velké skoky, z nich jsme se vyléčili, asi teda z nich se mnozí vyléčili před asi 50 lety, je třeba aspoň za tento krůček. Děkujeme, pokračujte. Ano, děkujeme a doufáme, že nemáte nějaké mnohem horší zbraně než ty jaderné, jak už to tak ti generálové a maršálové mají vždycky přichystané. Teď bych se spíš obrátil na tebe, protože ty jsi psal pro Hal noviny o návštěvě šéfa mezinárodního, ne, pardon, ne mezinárodního měnového fondu, ale OECD, kde, jak jsme se před chvilkou dohodli nebo shodli, nešel nebo nebyl povolán viceguvernér České národní banky na koberec, ale jeho šéf byl povolán k telefonu. Tak o co tam vlastně kráčí? No tak, Karle, bylo to zajímavé. OECD organizace, máme spousty mezinárodních organizací, nikdo už se v tom pomalu nevyzná, kdo všechno co řídí, za co zodpovídá. A právě šéf OECD, pan Garci, nebo nevím přesně, jak se to čte, tak ten nás všechny informoval o tom, jak si představuje další fiskální politiku, zejména tedy z omezování deficitů a tak podobně. No, samozřejmě ty recepty jsou tam takové ty, řekněme, spíše pravicové než levicové, protože chce zvyšovat nepřímé daně, chce osekávat různé ty výdaje, každému leží v žaludku nějaké sociální výdaje, které jsou pod průměrem přitom Evropské unie a podobně. A to všechno právě z důvodu, že krize byla a že deficity jsou veliké, převeliké a je třeba je snižovat. No a právě Mojmír Hampl, guvernér, viceguvernér České národní banky, už před časem upozornil na to, že Mezinárodní měnový fond, taková banka bank, zvláštní to organizace, takže tato instituce přiživovala tu krizi, protože ona se živí v podstatě prodejem svých úvěrů, že? A pokud už ten stát potřebuje úvěr, tak zároveň už mu naordinuje i tu svoji léčbu, která se bohužel tedy ale nikde neosvědčila. A proto říkají někteří ekonomové, že Spojené státy, kteří jsou největším akcionářem tohoto měnového fondu, protože tam nemá jeden stát, jeden hlas, tam je to podle vkladů, že? A že Spojené státy, kteří si tam drží ten kontrolní balík, takže jsou nejšťastnější země na světě, protože se nemusí radami tohoto měnového fondu řídit, protože ostatní státy jaksi nedopadly dobře, kdy to byla série krizí, že? Ruská krize, argentinská krize, mexická krize, všechny možné. No a Mojmír Hampl jako mladý ekonom, myslím, že dostal dokonce cenu pro ekonoma roku před některými lety, když ještě dělal ve Spořitelně české. Takže řekl, že právě měnový fond to chtěl přiživit svými takovými hláškami o tom, jak je to tady všechno křehké a že východní Evropa asi možná dopadne nejhůř a podobně. No a co se nestalo? Volali z Washingtonu, ale ne Mojmírovi, ale rovnou Zdeňkovi, Dumovi, guvernérovi. Co se to tam v té Praze děje, co si to tam dovolují? No a tak jsem se na to zeptal, protože myslím si, že to byla vhodná příležitost, kdy se člověk potká s ministrem financí Eduardem Janotom, který tam byl také na tom briefingu z OECD, a ptal jsem se, co tomu říká, že tedy on jako minister financí, jaký má názor. No a se usmíval tak jako rošafně, to zkušený úředník je tam od roku 70 na ministerstvu financí, přežil a prožil mnoho zvratů. Takže říkal, no tak já myslím, že ten Mezinárodní měnový fond to dělá dobře a nevím, co tím pan viceguvernér vlastně v podstatě myslel. Takže takhle. Ta hláška z toho MMF byla naprosto jasná, že velmi je ohrožena střední a východní Evropa, středo- a východoevropský region. Takže jako tam je jasný fakt, jasný výrok, který je nespochybnitelný a je teda napadnutelný.